tvůj táta, ratata, tvůj táta. Dobrý den, rok úřadům opakují, že mě a moji sestru matka bije a nikdo nám nepomáhá. Když mě nedávno matka škrtila a vyrázela mi zub, také mi nikdo nepomohl. Sociálka mi nabídla raději dětský domov, než možnost být s tátou. Proto jsem tátovi utekl. Už se nenechám od matky mlátit. Dozvěděl jsem se, že prý mě chcete zavřít do dětského domova. Já jsem nic neprovedl, táta se o mě stará dobře a chci tu s ním být. Nikam do dětského domova nepůjdu, u táti se cítím konečně bezpečně, nechte nás už konečně být. Pozor dej, ať se nedotkneš hada, dokud s tebou můžu chvíli po tvý cestě jít. Za ruku tě podržím, jestli budeš chtít. Jsem tvůj táta, ratata, tvůj